Dobrý den. Vítejte u sledování týdeníku Tišnovské televize. Má datum 10. listopadu a přináší vám 4 reportáže z našeho města. Přeji příjemné sledování. Tisíce návštěvníků se o víkendu 4. až 6. listopadu vydalo do Tišnova prohlédnout si a zakoupit minerály nebo šperky na mezinárodní expozici minerálů, která se zde konala po 81. Minerály ze všech koutů světa, korálky broušené do různých tvarů, fosílie, geody, kamenné figurky a mnoho dalších věcí bylo o uplynulém víkendu k vidění v Tišnovské Sokolovně, na gymnáziu a v budově školy na Rigrově ulici. Na mezinárodní expozici minerálů přijelo letos přes 200 vystavovatelů a organizátoři se na ně museli pečlivě připravit. Letos se však potýkali s některými problémy. Letos jsme byli trošku zaskočeni omezením prostoru na škole, kde nám jako vypadly 4 třídy, takže jsme museli řešit náhradní prostory, které by se jako mohly nabídnout a nebyly úplně ideální, ale situace se má jako diametrálně zlepšit od jara, kdy budeme používat halu SSK, která přislí, nebo oddíly tišnovských sportovců přislíbili, že poskytnou tento prostor pro rozšíření a zkvalitnění, prostor pro vystavování, jak pro vystavovatele, tak pro návštěvníky té tišnovské burzy. K vidění byly vedle minerálů z exotických zemí také kusy nalezené doslova za humny. Například v kamenolomu na Dřínové, kde se v současné době dají najít barity v krystalované formě. Tišnovsko má ale zajímavých nalezišť více. Kdysi v Tišnově se těžili barevné kovy, čili chalkopirit, čili jako měďnatá ruda, dokonce ryzí měď byla tadyhle v těch štolách, které jsou jako směrem k předkláštěří. No a dál teda o kousek dál v Lažánkách jsou velice zajímavé cvárky, co jsou manganové minerály, jsou tam vápence, jo, krasová část a i potom směrem ke Štěpánovicím jsou v lomech starých, pochopitelně už, baritové žíly, čili toho charakteru, který jsou na Dřínové i z té západní strany Květnice, který se tam těžili a jsou v nich takový modrý fleky, což jsou malachity a azurity, buď zelený nebo modrý. Kromě kamenů, šperků a fosílií se ale mezi stánky objevila i sladká novinka. Jeden z prodejců nabízel místo kamenů cukrovinky. Konkrétně čokoládové fosílie, krystalovaná lízátka nebo geody z cukru a belgické čokolády, které na první pohled vypadaly jako opravdové kamenné krystaly. Jejich výrobce nám dokonce prozradil postup výroby. Nejdřív se musí nechat zkrystalizovat ten obarvený cukr potravinářským barvivem, což trvá nějakou tu dobu ze speciálního roztoku. A potom, až to uschne, tak se na to nanese čokoláda, která to celé jakoby zabezpečí, aby se to nerozpadlo. A taky to dělá ten zvláštní chuťový vjem v puse, kdy na jedné straně cítíte čistý cukr a na druhé straně potom přecházíte přes tu mléčnou čokoládu do té hořké. I takto sladce tedy bylo možné prožít podzimní burzu minerálů v Tišnově. Na další zážitky i nákupy ze světa minerálů si počkáme opět do jara. Základní a střední škola Tišnov se v pátek 4. listopadu otevřela veřejnosti u příležitosti Dne otevřených dveří. Nebyla však otevřená pouze budova na náměstí. Spolu se školící firmou připravila škola i Den zemědělské techniky, který se konal v areálu výcvikového střediska za Mlýnem. Den zemědělské techniky je určen žákům školy, zájemcům o budoucí studium, absolventům, ale také odborné veřejnosti nejen k prohlídce techniky, ale také k získávání kontaktů. Slouží to i k setkání biznisových partnerů naší firmy, se kterou spolupracujeme velice úzce, která má v našich prostorách řízený školící středisko a je to jeden z velkých dodavatelů zemědělské techniky nejenom na český trh, ale na celou Evropu. Na přehlídce byly letos k vidění stroje na přípravu půdy, k zasetí plodin, stroje k ošetření rostlin a také stroje sklizňové. Množství strojů, který letos se podařilo sem dopravit, je podstatně větší než loni a různorodější. Jsou to stroje, které nám sem zapůjčili firmy, pro které učíme naše žáky. Nechyběly ani tažné prostředky, tedy traktory, které se těšily velké pozornosti ze strany mladších návštěvníků. Ti neváhali a využili možnost posadit se za volant.
Svým žákům letos učitelé ozvláštnili Den zemědělské techniky soutěžními stanovišťmi, kde si vyzkoušeli své odborné znalosti, zručnost i fyzickou sílu. Na 7 místech v areálu zkusili například shodit flašky s vodou pneumatikou, odhadnout hmotnost brambor nebo soutěžili ve výměně pneumatik na autě. Ty nejlepší soutěžící škola ocenila. Vždycky budou vyhodnoceny výsledky za jednotlivé ročníky, takže vyhlásíme nejlepšího prváka, nejlepšího druháka, nejlepšího třeťáka a potom za celou školu vyhlásíme první tři podle pořadí počtu bodů. Většina strojů, které byly na Dni zemědělské techniky k vidění, jsou stroje, se kterými budou v budoucnu pracovat absolventi školy. Kromě oborů opravář zemědělských strojů a ošetřovatelka bude ale škola brzy nabízet i další obor. Nabízeli jsme donedávna ještě 4letý obor mechanizace a služby, což je v podstatě technický obor pro zemědělství, ale bohužel ze strany veřejnosti byl ten zájem tak malý, že jsme nemohli je otevírat. Proto jsme se rozhodli pro příští rok rozšířit nabídku učebních oborů o obor automechanik. V říjnu jsme se s kamerou vypravili do dílny Milana Sáblíka, který vytváří velký model železnice. Ten v současnosti najdete na železniční výstavě Jízdenky, prosím, v Muzeu města Tišnova. V sobotu navíc výstavu doplnila i přehlídka vlaků na nádraží. Nahlédnout do kabiny strojvedoucího, prozkoumat všechny páčky a povykládat si s lidmi od železnice přišli lidé v sobotu 5. listopadu na Tišnovské nádraží. Od 10 hodin dopoledne byly vlaky nepřetržitě naplněné dětmi i dospělými, kteří se chtěli aspoň na chvíli podívat, jak to vypadá třeba v kabině řidiče. Největší fronta byla u bývalé cukrovarnické parní lokomotivy, která jezdila k předklášterskému železničnímu přejezdu a zpátky. Malou parní lokomotivu typu 1435 BS200 vyrobili v roce 1954 a kromě ní už vzniklo pouze dalších 18 kusů tohoto modelu. O maximální rychlosti 35 km v hodině se celý den proháněla po tišnovských kolejích. Z Brna do Tišnova ale po svých nepřijela. Zeptali jsme se jejího majitele, jak se na tišnovskou akci připravoval. V tomhle případě jsem se teda ušetřil brzo raního stávání a přehodil jsem to zatápění na kolegu, který tam fungoval jako přetápěč. Ten tam přišel vlastně, my jsme to přistavili už 7 večer na místo, kde se to roztápilo, ta lokomotiva. On někdy kolem 10. večer začínal teda tam nějakou činnost, no a já jsem ho vše z ráno vystřídal s tím, že jsme potom přestavovali lokomotivu ještě s tím motorovákem do stanice. Tam jsme čekali na lokomotivu od Karga, která nás v konvoji s ostatními mašinami, které tady jsou jako na výstavě, odtáhla sem. No. Protože ta cesta pro tu mašinu, my bychom ho samozřejmě zvládli sem dojet, ale nedělá se to z toho víceméně z ekonomických důvodů, protože propálíte hodně uhlí, potřebujete po 20 km dobírat vodu, je to organizačně náročný. Děti nedočkavě čekali také na laminátku, žehličku a plecháč. Na první poslech by to mohlo vypadat, že se na nádraží konala i výstava o praní prádla, ale jsme stále u vlaků. Červená laminátka Českých drah Cargo svoji přezdívku získala podle laminátu, ze kterého je vyrobená takzvaná skříň neboli tělo vlaku. Modrá lokomotiva zase svým tvarem připomíná právě žehličku a plecháč má plechovou skříň. Ze zprávy železniční dopravní cesty poslali na výstavu 4 vagony. Zrekonstruovaný žlutý montážní vůz, který slouží ke kontrolování trolejí a trakčního vedení, nebo modrou lokomotivu z roku 1973, která se stále používá jako náhradní vůz při opravách vlaků. Ten červený, tak to je jeřáb, to je teďka, asi to máme tak rok, tady na otevičku úplně nový. A to používáme na výměnu izolátoru, nastavení stožáru, nebo na výřez vegetace na vysoký stromy, což my taky uděláme, udržujeme kolem vedení. V sobotu odstartovala i několika měsíční výstava v Millerově domě, oslavující výročí 50 let od doby, kdy do Tišnova přijel první elektrický vlak. Právě elektrická trakce je k prohlédnutí v prvním patře muzea a v přízemí ji doplňují další předměty, jako třeba historická nádražní lavička s tabulí příjezdů a odjezdů vlaků.
Na výstavě také zjistíte, kde dříve zastavovaly vlaky na cestě z Brna, a ve vitrínách si prohlédnete věci, které denně v práci používali výpravčí a další lidé od drah. Na přípravě výstavy se sešel skvělý přípravný tým, který se postupně rozrůstal, a řekla bych, že ta výstava postupně získala takový nadregionální přesah. A musím říct sama za sebe, že jsem měla možnost spolupracovat s velice nadšenými a příjemnými lidmi. Byla to radost a každý z těch lidí prostě přinesl do toho týmu něco svého vlastního, ať už tedy myšlenky nebo i ty exponáty. Takže můžete potom vidět, že skutečně je to tady zaplněný. Tady přímo nade mnou vidíte frakční vedení. Já jenom vyzkouším, jestli to pánové stihli vypnout, aby nedošlo nějakému úrazu. Ale je to v pořádku, světilko nesvítí. Jedním z týmu byl i Milan Sáblík. Se svým modelem železnice řízeným digitálním systémem zabral celou spodní místnost muzea, ve které se projížděly osobní vlaky, rychlíky i nákladní vlaky. Model ještě není dokončený. Autor odhaduje, že mu práce budou trvat ještě více než rok. Ještě zbývá v zasadě asi tak 1000 až 1500 stromů, vyrobit budovy, naplánovat silnice, bude tady i kousek řeky. Je toho ještě hodně. Výstava vlaků potrvá v Millerově domě až do 22. ledna. Neznamená to však, že by v muzeu zrušili tradičního Mikuláše. Vedoucí muzea nám potvrdila, že Mikuláš bude a přijede prý do muzea vlakem. Po dvou smolně prohraných zápasech na začátku sezóny předvedly dorostenky basketbalového klubu Tišnov na domácí půdě vynikající výkon a s přehledem porazili hráčky basketbalového klubu Žabovřesky Brno. Už při rozehře zápasu nenechali tišnovské hráčky diváky na pochybách, že si tentokrát přišli na palubovku pro výhru, a to i přesto, že brněnské hráčky byly tabulkově silnější. Po ostrém startu se dostali do vedení o více než 10 bodů nad dorostenkami Žabí. Na konci první čtvrtiny vedly domácí hráčky 13-6. Druhou čtvrtinu zahájili hráčky obou týmů sérií faulů a hosté začali dotahovat na domácí. Už ve třetí minutě ale tišnovské hráčky potvrdili svou převahu a znovu suverénně vedli o víc než 10 bodů. Žabovřesky se v závěru čtvrtiny začaly tlačit pod soupeřů v koš, ale nebylo jim to nic platné, domácí předvedli skvělou obranu. Po výměně stran se hráčky obou týmů pustili s vervou do útočné hry, která se v závěru proměnila v obranou taktiku, kdy přestali padat koše a hra byla o to více kontaktnější. V poslední čtvrtině tišnovské hráčky zopakovali ostrou rozehrávku z první čtvrtiny a nenechali se ukolébat skórem, které celou dobu ukazovalo body v jejich prospěch. Žabiny jsou silný tým, je to extraligový vlastně tým žákyň starších, doplněný dorostenkama, takže já si myslím, že to je úspěch, že holky hrály výborně dneska, musíme je pochválit. Zápas skončil vynikajícím výsledkem pro domácí hráčky 62-52. Předvedli vyrovnanou hru a nenechali se ani na okamžik vyvést z koncentrace brněnskými dorostenkami. Myslím si, že se posuneme v tabulce. V pátek nás čeká ještě utkání s Valosunem, což je druhý takový silný brněnský tým. No tak když se nám podaří, tak můžeme být tak druzí, si myslím. Škoda těch dvou utkání, protože bychom byli první. Úspěchem tišnovských basketbalistek se s vámi loučím. Příště se můžete těšit například na zajímavého hosta i další zprávy z regionu. Na viděnou.